Já jsem si připravila takový vlastně vhled, já jsem geograf a vlastně nás kromě těch samotných faktů tak zajímají i souvislosti, to znamená proč, odkud, kam. A proto jsem si připravila takový krátký vstup, který by měl zarámovat tu mezinárodní migraci, tu migraci, která vůbec je, aniž přičemž můžeme, zkrátka nechci přímo začít o uprchlické vlně, protože si myslím, že to je pouze část té migrace, která je v porovnání s tou skutečnou mezinárodní migrací vlastně v podstatě marginální. To je první věc. Druhá věc ještě bych chtěla říci, že je strašně důležitý si uvědomit rozdíl mezi mezinárodním migrantem a mezi uprchlíkem. A mezinárodní migrant je osoba, která se žije mimo zemi původu déle než jeden rok. Kdežto a ten mezinárodní migrant, často vy si třeba, aby to bylo úplně jednoduché, tak si můžete představit Ukrajince, Vietnamce, kteří tady jsou, mají legální pobyt, jsou tady dlouhodobě nebo trvalé a podobně. Na druhou stranu, a to je to téma, kvůli kterému tady pravděpodobně dneska jste, nebo jsme, jsou uprchlíci. To jsou osoby, které jsou perzekvovány, stíhány, vyhnány ze svých domovů a podobně podle ženevské konvence. Určitě jste možná už o tom zaslechli. A kteří prostě jsou nuceni opustit své domovy. A s těmi tedy... Jednak jsou můžou být vnitřně rozmístění, to znamená v rámci té země, kde ten konflikt je, anebo potom utíkají samozřejmě pryč. Za posledních 20 let pozorujeme změny migračních proudů obecně. A je to díky globalizaci, politizaci, diferenciaci, feminizaci, to znamená, že daleko více už je žen v těch migračních proudech než mužů, kteří byli před 150 lety. Transnacionalizaci, to znamená, že daleko více migranti jsou spjatí se zemí původu. Už to není jako přes 150 let, když nastoupili na loď a museli prostě se rozloučit s rodinou, že se s ní třeba už nikdy neuvidí. Teď sednou na letadlo, pokud si na to našetří peníze a jsou za 4, za 5 hodin třeba v té své zemi. Počet světových migrantů vzrostl ze 170 milionů v roce 2002 na 231 v roce 2013. Když by se všichni ti migranti dali dohromady, ti mezinárodní migranti, nemluvím o uprchlících, tak by vlastně vytvořili čtvrtý stát nejlidnatější na světě po Číně, Indii a teď mi vypadl ten třetí stát. A tvoří 3% obyvatel země, ti mezinárodní migranti. Zatímco však u těch mezinárodních migrantů pozorujeme pozvolný nárůst, je pravda, že u uprchlíků je tomu jinak. A je tomu vždycky v závislosti na nějakých politických konfliktech. Zde došlo k nárůstu z 10 milionů v roce 2010 na 60 milionů v roce 2014. Takže přeci jenom vidíte 60 milionů uprchlíků, ale to neznamená, že to jsou uprchlíci, kteří míří na Evropu nebo kteří přichází do Evropy nebo do Asie. Jsou to i ti vnitřně rozmístění, kterých je daleko víc, kterých je asi přes 40% z té celé části, z toho celého čísla těch migrantů. Těch samotných uprchlíků je asi jenom 15 milionů. Jo? Takže je potřeba si říct ty relace, si uvědomit, že to vlastně není zase taková šílená hrozba, jak se v některých médiích říká. Tento výrazný a prudký nárůst je právě odrazem celé řady válečných konfliktů, které přerostly z těch regionálních na celosvětové. No, nejvíce uprchlíků má v současné době na svém území z evropských zemí Německo, přes 800 tisíc, ty čísla se furt mění, což je vlastně dvakrát více, než přijalo v době balkánské krize, to znamená v 90. letech po důsledku jugoslávské války. Během roku 2015 se očekává příchod až milionů migrantů ze zemí středního východu a subsaharské Afriky. Takže prostě, když se podívám na českou debatu o té migrační krizi a o uprchlících, tak mě vidím strašně moc buď přímých manipulací na některých blozích, anebo takových prostě hrozně rychlejch soudů, anebo takových prostě hrozně rychlejch jako hrozivých titulků, který podle mě neodpovídají tomu, co já jsem viděl, když jsem byl v Jordánsku prostě v uprchlících táborech před dvěma lety, nebo
když jsem prostě byl, já nevím, v Calais, ve francouzském tom táboře, kde spoustu uprchlíků žije, snaží se dostat do Británie, nebo který jako neodpovídají tomu, co o tom se pak můžeme bavit jako v té debatě, to nedokážu v pár větách teď shrnout, ale jakože během těch minulých tří let, předtím nebo čtyř let, kdy to téma migrace nebo uprchlíctví docela jako popisuje docela často a byl jsem vlastně na spoustě reportáží ze spoustu uprchlíků, jsem mluvil jsem s lidmi, kteří ty uprchlíky pořád potkávají a ta realita je prostě jako zajímavější než jako spousta zploštělých pravd, který člověk může číst na Facebooku nebo prostě na nějakých blozích jako na internetu. Že mi přijde, že to je třeba věc jako z hlediska médií nebo z hlediska novináře, která mě jako nejvíc štve vlastně v minulém roce, že jako strašně moc lidí si dělá jako hrozně rychlý soudy o něčem, o čem skoro nic neví, nebo skoro tomu nevěnovali žádný úsilí to pochopit. No, nikdy prostě necestovali Afrikou, nikdy nebyli na Blízkém východě, nikdy nepotkali prostě žádný jako migranty, nežili prostě v městech západní Evropy, kde hodně migrantů žije, ale mají prostě hrozně rychlý a prudký jako soudy. A to je podle mě, to je fakt věc, která mě trochu vadí. Já myslím, že média třeba na ní mají jako taky nějak svůj podíl viny. A teď řeknu možná jednou, možná trochu nečekanou věc, že podle mě jako největší podíl viny médií na tomhle tématu je, že prostě dlouhodobě kontinuálně jako napsali víc o tom, co se děje v zahraničí a hlavně mimo Evropu, no, že prostě ty zahraniční rubriky prakticky všech deníků, týdeníků, tak byly v minulých prostě letech hrozně osekávaný finančně, to znamená, že tam pracuje prostě méně redaktorů, než ještě před pár lety peněz na zahraniční cesty, prostě méně, než bylo v minulosti a tím pádem myslím, že jako ta země, Česko má nějaký jako nedostatek, řeknu nedostatek znalostí o tom, co se děje mimo Evropu, jako hodně velký. A že jsme se v tomhle smyslu ještě neotevřeli jako mentálně světu. Jo. Že to mně přijde nějak jako nejdůležitější, se prostě kontinuálně jako fakt zabývat tím, co se děje mimo Česko za prvý a mimo Evropu jako za druhý. A to mi tady chybí vlastně všude, ve školách, prostě v médiích. A tady nutně si musíme uvědomit minimálně to, že když mluvíme o imigrantech, tak ono to odpovídá té definice, kterou dá kolegyně před chvilkou. To znamená, že to je člověk, který překročí tu hranici a žije v daném státě minimálně ten rok. A dodám jenom to, že zaprvé ten člověk je imigrantem a zůstane imigrantem na celý život. A za druhé, problém je, nebo může být, že pro nás tedy, že ten imigrant zůstane tedy imigrantem, ale může mít občanství dané země. Což znamená, že například ve Francii, řekněme, minimálně polovina současných imigrantů má francouzské občanství. To znamená, že to nejsou cizinci. Další věc je, že Francie dlouhodobě, to znamená, když se podíváte na francouzské dějiny, tak Francie je cílová nebo imigrantská země už od třeba středověku. To znamená, že vždycky tam byli nějaký příchozí a vždycky se to řešilo. A dodám tedy, že vždycky se to řešilo tak, že imigrant je špatný, respektive, že imigrant je neasimilovatelný a že se to musí řešit například tak, že je vyhostíme. Poznámka pod čarou. Když říkám, že všichni imigranti jsou neasimilovatelní, tak to znamená všichni, včetně evropských. Když se podíváte na ty dějiny právě, tak na konci 19. století ve Francii byli považováni za neasimilovatelní například Italové. Stejně byli považováni za neasimilovatelní Němci, Belgičani. V meziválečném období přišlo do Francie na základě mezistátních dohod několik set tisíc Poláků. Poláci byli vnímáni, respektive považováni za neasimilovatelní. Proč? Protože jsou příliš katoličtí. Po druhé světové válce se ta situace trochu změnila, a to ve smyslu, že Francie potřebovala hodně pracovní síly a přistoupila racionálně, to znamená, že začala hledat vlastně, který národ, která část země koule je asimilovatelná. A ten výsledek byl takový, že nikdo. Kromě
kromě jedné části populace, která žije na severu Afriky, a to jsou Kabylové. Když to řeknu jinak, to jsou ti, kteří jsou dnes považováni za problematické. Ale v polovině 20. století byli shledány jako nejlepší migranti, to znamená ti, kteří se budou asimilovat nejméně problematicky. Dneska asi bude ten pohled na věc asi jiný. Každá doba prostě přinese nějakou jinou míru asimilovatelnosti nebo nějaký jiný pohled na věc. Například dneska Italové budou shledány jako bezproblémoví, navzdory tomu, že prostě po desetiletí prostě tak, to tak nebylo. Já když jsem chodil ve škole ve Francii, tak tam pokud byly nějaké problematické děti, tak to byly právě děti z těch rodin, které pocházely z Itálie, především z jihu Itálie. Proč? Protože tehdy prostě ještě ta imigrantská vlna pocházející z Afriky ještě nepřišla. Já už jsem příliš starý na to, abych to zažil, i když jsem to zažil na vojně. Ale prostě každý čas prostě má jiný přijatelné lidi. Další věc, kterou můžeme takhle prostě samozřejmě pokračovat v té problematizaci té otázky. Když mluvíme dneska o těch například teroristech, o tom, že to jsou děti imigrantů, tak v tom francouzském pojetí, byť najdete samozřejmě třeba u Národní fronty, to znamená u krajní pravice, najdete úplně jiný pohled, ale z vědeckého hlediska oni už imigranti nejsou. Ve valné většině případů to jsou lidi, kteří se narodili ve Francii, narodili se jako Francouzi, případně mají dvojobčanství, ale nemusí mít. A to znamená, že prostě tam je problém v tom, jaký mají vztah k té imigraci. De facto žádný. Ono to je spíš sociální problém, to znamená, že žijí v odloučených lokalitách, bychom řekli po Česku, a že prostě našli nějakou cestu ven v uvozovkách právě formou toho terorismu. Ale oni už jakoby imigranti nejsou. Možná byli rodiče nebo prarodiče, ale na nich prostě například se nevztahuje to, že budeme vyhošťovat. Oni jsou Francouzi. Před několik měsíců, na začátku roku, po první vlně atentátu, jsme byli s kolegou na jedné debatě a byl tam kolega muslim, který cítil potřebu říct, že se omlouvá za ty atentáty, byť on tam nebyl, nemohl za to, tak já jsem musel reagovat tak, že jsem řekl, já jsem Francouz, takže já se také omlouvám. Ti lidi, kteří tam vraždili v tom lednu, byli Francouzi, tudíž já asi se taky musím mluvit. Jakým způsobem podle vás ta Evropa, všechny naše země, přistoupí k tomu, aby ty lidi jakým si způsobem proklepla, aby zjistila, kdo k nám přichází a z jakého důvodu? Jaké na to má ten aparát evropský, jak je na to připraven podle vás? To je potřeba si jasně přiznat, že těch stovkách tisíc lidí jako může být pár jednotlivců, který mají prostě třeba teroristický jako cíle ve výsledku. Že to prostě nemůžem jako vyloučit, ale podle mě by to nemělo jako znamenat, že takhle onálepkujeme celých těch pár set tisíc lidí, kteří fakt regulárně utíkají před jako nejhorší válkou. To bez debat. A co by to mělo znamenat prakticky pro nás? Jak se může Evropa k tomu postavit prakticky, k tomu, že sem přichází spousta lidí, o kterých nic nevíme, než jim vydá, než jim dojde azyl, než dostanou občanství. Tak ono, že on. Teď ta situace se stala, protože náhle ten počet lidí byl tak velký, že se nestíhala přesně registrace, ale ta registrace se teďka prostě dál děje. Já nevím, konkrétně v Německu, kam těch uprchlíků přišlo nejvíc, tak tam existuje prostě státní úřad, který každého uprchlíka proklepává, jak říkáte, a tenhle ten úřad teďka zdvojnásobuje počet svých zaměstnanců, aby to prostě zvládali. A to, jak se to děje, to je jako složitá věc, ale vy můžete
že ty úřady nejsou hloupí, oni spolupracují s lidmi, kteří umí třeba arabsky, vyznají se v těch reálích, prostě těch zemí, odkud ty uprchlíci přichází. A v té zemi je nějaká ambasáda, země má nějakou tajnou službu a takhle je možný si prostě toho každého jednotlivého člověka, jak říkáte, proklepat, jo? Ale jako nemůžeme si nalhávat, že to je stoprocentně jako bezpečný. To, ten svět asi takhle stoprocentní už nebude nebo nemůže být. A hlavně je potřeba říct, že vlastně tady každoročně, každý rok se zhruba hlásí o azyl kolem toho tisíce lidí. Jo? Kolem tisíce lidí plus minus každoročně žádá o azyl. Ale z těch tisíce žádostí je pouze 100, kolem 100 je přiznáno. To znamená, že ti ostatní, kterým ta žádost nebyla vyhověna, tak vlastně musí opustit Česko a vrací se do své země, nebo respektive, protože je ho zjevně neodůvodněná, takže se vrací buď do své země původu nejčastěji, protože prostě musí tu zemi opustit, protože když nemají legální pobyt, žádost o azyl jim byl zamítnut, takže musí odejít. To znamená, že si uvědomte, že tady je to tady desítky lidí teda dostanou ten azyl. A teď si představte, že teda to Německo má ten blížící se milion, my teda těch tisíc žádostí, tam teda bude milion žádostí. Samozřejmě musíme si taky říct, že Česká republika má 10 milionů lidí a Německo má přes 80 milionů lidí, jo? To je další věc. Ale zkrátka furt to jsou ty úplně ty malá procenta vzhledem k celkové populaci je potřeba si prostě uvědomit. Takže pro nás, pro Česko, toto není žádný, jak si by to neměl být doposavat velký problém, protože žádná změna, co se týče počtu, není. Týká se změny těch zemí, odkud přichází. To znamená, zatímco dříve přicházeli zejména Ukrajinci, Afgánci, tak teď jsou to více Syřany a jsou tam i Eritrejci třeba. Já jsem před dvěma týdnama v Německu, byl jsem v nějaký vesnici v Bavorsku, prostě vesnice, která má 3000 obyvatel a tam v loni na podzim tam přišlo asi 35 uprchlíků z Afghánistánu, ze Sýrie a letos dalších asi 15, takže tam 50 uprchlíků, takže vlastně srovnatelné číslo jako skoro jako pro celý Česko v této jedné malé vesnici. No, my jsme se prostě ptali jako vesničanů, jak to funguje, to soužití. A kromě jiných věcí, které ještě můžeme mluvit, tak bylo zajímavé, že jsem se zeptal prostě hned ráno u snídaně v našem hotelu, kde jsme spali, tak odpověď byla, no, my úplně nevíme, ty uprchlíci žijou tamhle na té druhé straně vesnice, my je zase tak nepotkáváme, jako nic se neděje, život je dál. Že mi to přišlo jako tenhle, jako tato nálada docela jako trefný kontrast proti tomu obrovskému strachu, který je třeba v Česku z těch lidí, ačkoliv prostě nás je 10 milionů a těch lidí jsem přišlo hrozně málo. Ve chvíli, kdy větší množství jakoby uprchlíků bude umístěno do malého města, které má opravdu 2000, 3000 obyvatel, tak do budoucna teď by tam mělo být opravdu desítky uprchlíků. Ale pokud by se to do budoucna rozvíjelo, tak jestli to nemůže omezit chod toho města. On vlastně tam pan pak řekl, že se ptal v Německu, jak to funguje v těch vesnicích. A oni nevědí, ale u nás to funguje tak, že tam ten dům je přímo skoro v centru města, vedle něho jsou školy a tak dále. Takže já si nemyslím, že vlastně ti uprchlíci budou odřízlí od toho města. To, co, ti, co přijdou k vám, to budou pravděpodobně ti, co azyl už získají. A ti naopak tady mají pobyt v podstatě srovnatelný s cizincem, který má trvalý pobyt. Ne zcela, ale plus minus. My vlastně si přejeme, respektive myslím si, že všichni bychom si měli přát, aby se tady integrovali, aby se prostě zapojili do společnosti a to bude tím, když bude v kontaktu s obyvateli té obce. Ale sdílet váš, jako myslím si, že to je velká debata, která, jako i když jich bude víc těch migrantů v menších společnostech, je jasné, že se integrují hůře než ti, když jich je málo, to je jasné. Stejně tak příklady z těch ze Švédska,
z Nizozemska a tak dále, jsou takové, že ty snahy je migranty, respektive ty azylanty, jaksi redistribuovat, vnitřně rozmístovat tak, aby se lépe integroval. Jo? Ale víme, že to samozřejmě to je ideální scénář, ale že to zcela nefunguje. Že to je jako, ano, že má to své úskalí. Ovšem u nás to je tak, že lidé, protože soused řekne, že je to takhle, že to je verbež a tak dále, tak celé město zastává tento názor. Začnou se psát petice o tom, jak je to strašně špatné a tak dále, zapalují svíčky úplně nesmyslně před tím centrem. A já, jakoby mě by zajímalo, jak v tuhle chvíli to řešit, protože tady je podle mě otázka toho, jak jim říct si správně, že to nebude takový problém, protože oni tomu vlastně nerozumí. Já bych možná odpověděl tím, že ještě přijedu do toho Německa tím příkladem té vesnice, kterou jsem trochu rozehrál. Já jsem tu historku jsem říkal vlastně kvůli tomu, že si, ne že by lidi nevěděli, co se děje a nerozuměli tomu, ale spíš, že se vlastně nic moc nestalo. Jo? Že prostě přišlo do 3000 města 30 uprchlíků, úvodem žijou tam rok a nezpůsobilo to vlastně vchodu té vesnice vůbec žádnou změnu, vůbec žádný problém. A je to nesouvisí to s povahou těch Němců, no, protože když tam přijde 30 lidí do vesnice, tak v tu ráno se začnou ztrácet slepice a děti a takhle to prostě nesouvisí to s tou povahou těch Němců trošku. Nebo no tam, že to je prostě katolický konzervativní venkov, kde předtím taky žádní cizinci nežili, jako v této bavorské vesnici třeba. Jasně, s nějakou povahou to souvisí, ale zároveň, když se bavíte s místníma, tak vám řeknu, že jako taky hodně lidí mělo velký strachy, než tam, když to fungovalo trochu podobně, že nějaký jako okres, třeba v Německu mají takovou kvótu, podle kterých rozdělují uprchlíky mezi spolkový země a pak spolkový země mezi okresy a pak okresy mezi vesnice. Takže tam se stalo něco podobného, že prostě uprchlíci byli přiděleni do té vesnice a lidi se s tím museli nějak jako zžít a taky měli strach. Jo. Ale co tam teda hodně pomohlo, je, že za prvý ten starosta, aspoň co říkali ty lidi, to vzal za svý a lidem vysvětlil, jako udělal takové sezení prostě vesnický a tam si prostě vyměňovali názory na to, co se stane a jak se na to připravit, jako rozumně, prakticky úplně. A z tohohle sezení vzniklo takové sdružení, ve kterém bylo kolem 50 obyvatel té vesnice na začátku, který jako si řekli, my chceme pomoct jako integraci těchto lidí a chceme jim pomoct. A tyhle lidi začali jako pravidelně chodit do toho baráku, to byl takový hostinec v jedné části vesnice, kde ty uprchlíci byli ubytovaní, tak tyhle lidi tam začali chodit pravidelně a rozdělili si různé úkoly. Jeden z těch pánů, který jsme potkali, byl prostě nějaký německý důchodce, který ani neuměl anglicky, prostě nikdy jako nebyl v kontaktu s cizincema, tak začal prostě ty uprchlíky brát jako na výlety Alpama, prostě protože jim chtěl ukázat jako svůj domov. A jako hodně tahle ta aktivita těch místních, jo, že vznikly nějaké kamarádství mezi těma Syřanama a těma místníma, tak tohle výsledku jako hrozně pomohlo, jo, protože místní sousedi, kteří s něčím byli třeba nespokojení, jakože třeba Syřani jsou, já nevím, že věšejí prádlo z okna, což jako není hezký, tak to tyhle lidi těm Syřanům řekli, tak to prostě nedělají, že ta vesnice prostě je na tohle citlivá a my to prostě přestali dělat na nějaký době. Jako není to, jo, že tahle ta jako zapojení těch aktivních místních lidí jako hrozně pomohlo. A já si prostě myslím, že ty občany mají předsudky vůči nim a to nezmění to, že oni si zkamarádí a tak dále. Oni nebudou k tomu přípustní, oni prostě to nechtějí. Takže jako ta moje otázka je, jak tomuhle zabránit, to mě na to jakoby nebylo odpovězeno. Podstatný je to, že se zapojí na trh práce. A já si myslím, že jako ta majorita většinou si aspoň převládající názor je ten, že když někdo pracuje, tak nedělá problémy. A myslím si, že pokud ti azylanti dostanou práci a budou se moct v obci do něčeho zapojit, že prostě ti lidi začnou daleko více akceptovat. Tady ten problém je například právě, jak řekla kolegyně, v tom, že například starostka tedy je proti tomu de facto a tudíž ono se to bude odvíjet nebo vyvíjet tak, že nakonec bude nějaký malý ghetto uprostřed města. Že s nima nikdo nebude chtít komunikovat, že samozřejmě si budou něco koupit do Vietnamců.
ale že prostě jinak budou nějakým způsobem žít na okraji té většinové společnosti až do té chvíle doby, než půjdou někam jinam. Já bych chtěl jenom upozornit na to, že to jsou za prvé jenom lidi, za druhé, že oni se bojí taky, jo, že ten strach je oboustranný. A oni například se bojí i toho, že budou vyhoštěni. Z toho plyne například to, že pokud se budou moci nějakým způsobem zapojit do té společnosti, do té většinové společnosti, tak jejich zájem bude to, aby to bylo co nejklidnější, co méně, nebo co bez problémů. A to znamená, že prostě tady důležitý je nějaká ta podaná ruka i na té druhé straně. A tady v tom českém prostředí to prostě ta podaná ruka není. Ono to vypadá hodně, velmi často, jako ta debata o třeba jaderný odpad. Nikdo to nechce. Jo, pokud to je někde na druhém konci republiky, tak je to v pohodě, mě to nevadí. Pokud je to přes ulici, tak už mě to samozřejmě vadí. Toto město je v Pardubickém kraji, kde je opravdu vysoká nezaměstnanost a lidé v našem městě sami nemají práci, neexistují tam, zrušily se fabriky, takže nemají oni co tam vlastně budou dělat. Proč vlastně je stát pošle do města, kde nemají žádné své možnosti se realizovat? Samozřejmě je pro stát lepší, když se to dává na okraji, respektive tam, kde to nebude tolik vidět. Byť to městečko bude s tím mít problém, i když tam problém není, ale stát to už nemusí řešit. Jo, stát prostě je z obliga, už má prostě ten prostor, kam je může odlifrovat. A v tom je samozřejmě problém jako toho státu. Respektive obecně, když se podíváte na to, jak reagují třeba ministři, nebo ještě víš, tak pak jako není divu, že ta společnost prostě k tomu má výhrady, že se ta společnost bojí a místo toho, aby řekněme, ten politický prostor se k tomu postavil nějak aktivně a řešil, tak prostě spíš naopak si hraje na strašení. A prostě, když se podíváte na situaci v Čechách, tak tady mluvíme o uprchlících a nebudeme řešit, jako kdo to konkrétně je. Můžou to být Ukrajinci, můžou to být Kubánci, můžou to být Syřané, nevíme. Nevíme, kdo tam půjde. A to je jedno. Už víme, že to bude problém. Když se podíváte na tu velkou kauzu, vlastně imigrační problém v České republice, tak je to několik desítek, slovy desítek lidí, kteří sem nechtějí, jsou zastaveni policií a na několik měsíců, týdnů musí do nějakého zařízení. No souhlas, že tohle to vlastně stát nedělá vůbec dobře, jak vybírá prostě místa, kam přemístuje uprchlíky, ale že prostě fakt jediná šance je, jak zabránit tomu, co říkal pan Pirotino, takže to dopadne prostě blbě, je, že se fakt sebere pár odvážných lidí z toho městečka nebo z té vesnice a zkusí jakoby být v nějakém kontaktu s těma uprchlíkama. Když teda paní doktorka zde uvedla, že jako stát nejsme teda v žádném potenciálním nebezpečí, tak proč tedy vznikají absolutní bezpečnostní opatření? Nebo je to jenom mediálně nafouknutá bublina, aby lidé měli klidnější spánek a aby měli pocit, že stát proto něco dělá a aby prostě lidi byli klidnější? Když se podíváte na tu situaci, ať už ve Francii nebo v Belgii, to znamená, když se podíváte konkrétně, kdo je nebo stojí u těch atentátech, tak sice možná někdo přišel ze Sýrie, možná přes Řecko, zatím ještě nevíme, kdo to konkrétně je, jestli to byl Syřan, Egypťan, cokoliv, Martian, no to je jedno, my to ještě nevíme. Nebo jestli to byl Francouz, nebo Belgičan, to se ještě neví. Ale zatím, co se ví, je, že ti, co jako jsou zatím konkrétně identifikovaní, tak to jsou lidi z Francie, z Belgie. Jinak řečeno, ten problém bezpečnostní není v tom, co přichází, ale v tom, co už tady máme, respektive ve Francii nebo v Belgii. A to jsou konkrétně lidi, kteří se narodili ve Francii, nemusí, dokonce nemusí to být původně muslimové, můžou to být konvertité. A ta část těch konvertitů je poměrně jako vysoká.
To jsou lidi, kteří po nějakou dobu žili v Syrii, v Pakistánu, v Afghánistánu a podobně a kteří se vrátili. Takže ta bezpečnostní odpověď je, že se tyto lidi konkrétní musí nějakým způsobem kontrolovat. Proč ty uprchlíky neberou země, které jsou nejblíž, jako jsou ty sousedské arabské státy a tak podobně, i když mají ohromně jako lepší ekonomiku než my, jako Česká republika a tak podobně? Když se podíváte na žebříček třeba 10 zemí na světě, kde je nejvíc uprchlíků, tak tam najdete třeba jediný evropský stát, teďka Německo. Stejně když se podíváte na žebříček zase celosvětově, kde je nejvíc uprchlíků v přepočtu na obyvatele, tak tam je z evropských zemí zase v první desítce jediná země, a to Švédsko. Že my prostě podle mě o tom hrozně málo víme, kolik jiných zemí, třeba v sousedství těch válek, ty uprchlíky přebírá. Jo. Úplně konkrétně, třeba Jordánsko, to je země, která má řekněme 4-5 milionů obyvatel. Je to země, která je z většiny taková polopoušť. Je to země, která má jedny z nejmenších zásob vody na světě. A je tam odhadem 700 tisíc syrských uprchlíků. Libanon prostě. No a to Jordánsko ještě předtím. Před pár lety vzalo uprchlíky z Iráku, před takovými 10 lety, počátkem 90. let vzalo desítky tisíc uprchlíků z Kuvajtu, předtím ve dvou válkách vzalo uprchlíky z Palestiny. Jo, neuvěřitelný výkon, vlastně, ta země funguje pořád. Podobně v Turecku, prostě tam jsou, Turecko má řekněme počet obyvatel srovnatelný s Německem a jsou tam 2 miliony odhadem syrských uprchlíků a z toho se odhaduje, že třeba milion Syřanů žije jenom v Istanbulu, prostě. V jednom městě. A na to myslím, že se hodně zapomíná. Takových případů byste našla hodně i v Africe. Že? Prostě, já nevím, v Keni. Tam je uprchlický tábor. Jeden tábor, prostě, který už je tam od počátku 90. let, když je asi 500 000 lidí. Jmenuje se Dadaab a odchází tam prostě Somálci. Takže to je možná, jenom věřím, že jsem měl možná trochu víc ceně toho, co tyhle jiné země dělají. Já vám rozumím, ale mě třeba zajímalo, ty Spojené arabské emiráty, že třeba ty nepřebírají, i když mají o hodně více peněz, vydělávají na ropě a mohli by taky něco přijmout. Tady si musíme taky uvědomit to, že ten islám není jednotný. A šíité, sunité a tak dále. A konkrétně to znamená, že například ty Syřané, kteří utíkají například před tím islámským státem, nebo takzvaným islámským státem, tak utíkají před tím islámem, který je v té Saúdské Arábii. A si myslím, že je na místě tlačit třeba víc na ty bohaté státy Perského zálivu nebo Arabského poloostrova, aby se s tím podíleli víc finančně prostě na té pomoci uprchlíků. Oni to dělají, ale podle mě nedostatečně. Ale myslím, že je důležitý nemyslet na to, že já jsem byl v tom Jordánsku v těch uprchlických táborech nebo ve městech, jsem se bavil s těma syrskými uprchlíkama v roce 2013. Tehdy z toho vznikl nějaký dlouhý text. A to bylo zajímavé, že vlastně válka v Sýrii začala v roce 2011. A tehdy, v tom roce 2013, do Evropy nepřicházeli skoro žádní Syřané. To byly fakt jednotlivky, no to číslo bylo v řádu třeba desítek tisíc ročně, takže vlastně ne moc. A když jste se ptali, proč, tak všichni říkali, no, my jsme prostě doufali, že ta válka rychle prostě skončí, my jsme nebyli, že to nejsou lidi, kteří by neměli nic, Syrie není úplně chudá, nebo nebyla úplně chudá zbídačená země. Ty lidi měli své pozemky, své pole, své háje, prostě s eurama a chtěli se prostě co nejdřív vrátit domů, a proto byli v těch sousedních státech dlouho. A právě v té době, jenom poslední květu, že právě v té době ztráceli perspektivu a říkali, tam nebude mír další 10 let, já tam nevidím žádnou šanci, musím přemýšlet, co dál. A vlastně půl roku potom začaly ty počty odchozí do Evropy stoupat. Tak podle vás tady v České republice nehrozí žádný teroristický útok? Já nevím. Ale já jsem to taky nevěděl ve Francii, respektive tušil jsem, že to tam může přijít. Ale rozhodně jsem netušil, že to přijde takhle. A ani tak brzo a tak dále. To je prostě ten problém s terorismem, že ono to může přijít kdykoliv a že proti tomu se velmi těžko bojuje. Jenom tady další poznámku. My teď vlastně žijeme všichni pod tlakem, nechci říct ve strachu, ale pod tlakem vlastně toho, co se událo ve Francii a v Belgii.
Ale poznámka je taková, že když se podíváte na dlouhodobé vlastně výsledky, respektive dlouhodobé čísla, co se týče obětí terorismu, tak zjistíte, že ty poslední roky, respektive poslední desetiletí, jsou pro Evropu docela příznivé. To znamená, že v 70. a 80. letech bylo víc obětí terorismu, než je v současné době. A poznámka pod poznámkou, ten tehdejší terorismus nebyl ani islamský, ani cizí. To byly Evropané, respektive třeba Italové proti Italům a tak dále. A ten strach například v Itálii v 70. letech, to si těžko dneska můžeme uvědomit, jaký to tam prostě bylo. To mohlo bouchnout úplně všude a bez varování. Takže čím si můžeme být jistý je, že něco podobného, co se stalo teďka v Paříži a na jaře, v zimě v Paříži, že se takovéhle útoky prostě v Evropě budou opakovat. Ještě nějakých prostě pár let. Protože ty kořeny toho problému, ať už je to lepší integrace prostě těch potomků gastarbeiterů v Evropě, ať je to prostě vyřešení syrské války, ať je to, tak prostě můžeme vyřešit pár věcí, nebo zmínit ještě pár věcí, tak všechno nejde udělat přes noc, všechno jsou to prostě řešení, které potrvají roky. Podle mě jako nejdůležitější je po těchto útocích prostě nějak zachovat klid vlastně a nepanikařit prostě, protože to je vlastně vždycky smyslem teroru, vyvolat paniku a nějaké jako neuvážení prostě rozhodnutí v nějaké emoce. Ono se například v tom českém mediálním prostoru hodně řešilo o tom, že to byl útok na euroatlantické hodnoty, na Evropu a tak dále. To nebyly útoky na Evropu a podobně, to byly útoky na Francie, to bylo cílené. Když už si uvědomujete to, že ty lidi pocházeli z Belgie, kdyby terčem byla Evropa, tak prostě stačilo tam zůstat v té Belgii, respektive v Bruselu. No, tam prostě je to vlastně součást řešení nějakých dlouhodobých komplexních problémů, vztahů mezi Francií a bývalé kolonie, respektive Sýrie byla pod malým francouzským mandátem. Ale prostě Českou republiku nemůžeme z toho vyloučit, ale šance, že tady budou útoky, jsou menší než jinde v západní Evropě. Jestli existuje už teď nějaký přehled té charakteristiky, jací lidé sem přichází, a to jak z hlediska té vzdělanostní struktury, protože už tady padlo vlastně slovo, budou nevzdělaní a nebudou umět jazyk, tak jestli k tomuhle máme nějakou odpověď. A dost často taky v médiích běhá taková ta informace, jako přicházejí sem statní mladí muslimové. A pak mám jenom třetí prosbu. Už tady padají šíité, sunité, vahábická větev. Já vím, že jsou to strašně složitý koncepty a dlouhá vysvětlování, ale pojďme aspoň jako ve stručnosti říct ty rozdíly, jo? Protože když se bojíme islámu, tak je pro mě otázka, jestli se bojíme vahábitů, nebo jestli se bojíme šíitů, sunitů a tak dále. Díky na to. Vlastně ta vlna, která tady je, tak ji pozorujeme od roku 2014, je taková nejvýznamnější, že jo, a teď vrcholí 2015. A vlastně ty projekty, které vlastně vznikají, a abyste vlastně zjistili něco více serióznějšího o tom, tak vlastně na to potřebujete daleko víc času. Takže to, co my víme, tak víme vlastně zase z médií, nebo víme z rozhovorů, které jsou udělány, ale na tom se nedá nic generalizovat. Jo? Takže to, že nejdřív, že jsou to mladí muži, že převažují, tak ano, tak ono to je tu chvíli vypadá, potom zase jsou ženy. Takže já osobně na jako kdo, jestli muži, jestli ženy, na to těžko můžu přesně odpovědět. A dál potom, co se týče vzdělání, tak víme, že vlastně první migrují ti, kteří jsou vzdělanější, protože prostě si dokážou získat ty informace, dokážou se spojit třeba byť s nějakými známými, kteří už v té zemi jsou, protože tady strašně fungují ty sítě, které mezi nimi jsou. Mimochodem, té vlně se říká taky jako taková smart refugee wave, jakože to je
strašně využívají ti uprchlíci těch chytrých mobilních telefonů, tabletů a podobně. A vlastně, jestli jste si všimli, tak bylo vidět, že jakmile třeba v Maďarsku vlastně došlo k uzavření hranic, tak během jednoho večera, jednoho dne se vlastně ten proud těch uprchlíků stočil a vlastně šli přes Srbsko zase jo, do Rakouska. Takže vlastně reagují strašně pružně, to znamená, že oni vlastně mají dostatek jaksi těch nezbytných informací. Takže zpět k tomu vzdělání. Takže já si myslím, že tedy obecně migrují ti vzdělanější v těch prvních vlnách a potom samozřejmě jsou to rodiny, které se potom na ně nabalují. A takže zase těžko lze říci, jestli ta migrace, protože ona už je opravdu hodně diferencovaná, že jestli tam jsou jenom ti vzdělanější, anebo jestli ti chudší. Takže myslím si, že zase na to bylo potřeba trošičku víc času a takový ty malinký case study, ty studie, které se jako dělají, tak vlastně nám nemůžou jako ještě pořádně zodpovědět celou tu podstatu té migrace. Zhruba 90% ze všech muslimů, kterých je kolik miliarda a čtvrt, tak zhruba 90% z nich tvoří sunniti, jenom zhruba nějakých 10% tvoří šíti. Tohleto schizma vlastně mezi těma dvěma větvema vzniklo jako hned v počátcích islámu, ještě jako v 8. století. Myslím, že nemá smysl jako vyřešit nějaký jako teologický jako rozdíly mezi tím. Hrozně dlouho centrum toho šítského islámu je Irán. Ten sunnický islám, ten je vlastně centrem teda šítského islámu je Irán plus je spoustu tvoří třeba většinu obyvatel v Iráku, jsou velký šítský menšiny v nějakých jako dalších zemích, včetně Sýrie, kde ten zase šítský islám je posunutý do takový jako jiného odstínu, kterým se říká Alavité a k ním patří třeba ta vládnoucí skupina nebo rodina Asadů v Sýrii. Když přejdu k tomu sunnickému islámu, tak ten je zase rozčleněný podle jakoby různých výkladů nebo jakoby škol, co tomu říká, jedna je prostě víc konzervativní, velmi konzervativní, velmi jakoby fundamentalistická v tom smyslu vymáhání nějakých pravidel doslovného čtení Koránu, a teda tam má centrum v Saudské Arábii, ty další školy, prostě jedna je ankarská, turecká, další je v Káhře, liberálnější je má centrum v Káhře, a pak ještě další je prostě v Damašku. Ten islám vlastně, když se podíváte na mapu, tak pokrývá nebo je rozšířený na velkým prostoru, který začíná někde na západě, řekněme, v Maroku nebo ještě na jich, prostě v Mauritánii, v Mali, a táhne se až, já nevím, co je nejvýchodnější, možná Indonésie. A to je třeba taky zajímavá věc, že Indonésie, prakticky vlastně největší muslimský stát, o kterém ale v souvislosti s tady všemi těmi jakoby extremistickými formami slyšíme jenom výjimečně. Tam jsou přeměně nějaký buňky, taky jsou, v minulosti byly nějaké teroristické útoky třeba na ostrově Bali, ale je to vlastně v celku funkční stát, jeden z jako úspěšných příběhů vlastně světa minulých jako 15 let, demokratizace a rozvoj Indonésie. No a tenhle sunnický islám je jako hodně formovaný tou kulturou té země, kde zrovna je, takže prostě marocký islám bude hodně prostě formovaný nějakýma berberskýma tradicema Maroka, turecký islám prostě zase úplně jiný tradice než ten islám, který známe z arabského poloostrova. Je to prostě hrozně jakoby pestrý svět, no, na což se často zapomíná, že často jsou všichni muslimové, až islám házený jakoby do jednoho pytle.